Takže ahojte všichni tereniky a vítám vás u dalšího videa. A tady to video je teda taková menší informačka. Abyste mi psali dolů do komentářů, dolů pod tady to video. Prostě nějaké otázky na mě a budete jako speciálně zapadat odběratelů. To, že budu odpovídat na vaše otázky. A taky jsem se vám chtěla ukázat nový přírůstek. Je to tak kamarská klisna, omlouvám se, že má ohlávku, ale na tu ohlávku možná budu dělat tutoriál, protože je lehká a vypadá docela pěkně. Abyste mi prostě pro ní vymysleli nějaké jméno. Kdybyste se divili tady tlapky, tak mi tady prošel pejsek. Vypadal teda takhle, aby můžete mi prosím vymyslet pro nějaký jméno. Má tady takový menší grošování a ne, se tam bude vidět na kameře, ale jo, malinko jo. Má grošování teda na zadečku a tady na krčku. A na hlavičce má taky grošování. Pro ní můžete teda vymyslet nějaké jméno. Ještě na nějaký jméno mám, ale nejsem si jistá, jestli to teda tak bude jmenovat. Tak teda. A vy mi teda dolů do komentářů pište teda nějaké té otázky na prostě na mě. Je mi jedno, jaké to budou. Dám příklad třeba, kolik mi je let, kolik mám. Ne, kolik mi šlo. To ne, protože to, kolik mám šlejch, na to by se vám taky odpověděla, jenže to byste zase viděli, kdyby se ještě někdo přihlásil ke mně do kvízu a viděl by prostě tady videjko dřív, tak by pak viděl otázku na to jedno. A třeba už, no, nevím. Můžete taky, ale odpovím vám na to až později. Pište mi jakoukoliv otázku, třeba, já nevím, jak se mám, kolik mi a tady to, tak to můžete psát, jenom jednu otázku, na kterou nebudu odpovídat, tak to je, kde bydlíš. Ne, na tu otázku vám nebudu odpovídat. A jak mi všechny otázky můžete psát dolů do komentářů, já budu za to strašně ráda. Můžete mi napsat víc otázek než jenom jednu. Můžete mi napsat klidně 10 otázek. Já budu za to ráda. Tak. To už bude tady doopravdy všechno a ahoj, já běžím na růžovku. Bum.